amerických výrobek. Bezpečnost především. Počítáme si varovné nálepky. Jenom v kabině. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tamhle. 9, 10, tak to jsme byli jenom v kabině. Zadní korbička, ano, tady hned vidím. Dvě vzadu, teď ji sklopíme. Tady máme 13. nahoře na rámu. 14. To vzadu budou. 14. je tady. Nikdy tam nevozte pasažéra. Když jsme napočítali samolepek? Teďka myslím, že 15. 15 jsme vepředu pod kapotou.